Nás u dalšího výkladu, milí, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Člověk, který ho máte za svého ideálního partnera nebo vysněného partnera, říkejte si tomu, jak chcete, nějak trošku bude váznout mezi vámi nebo z jeho strany k vám komunikace. Vy se kvůli tomu urazíte, dojde k vám nějakému nepochopení a vy se kvůli tomu urazíte a budete se zase cítit ještě víc sami, že ten člověk vám neříká všechno, ale ten člověk nechce, aby vy jste se trápili, protože ten člověk řeší, nemůže řešit jenom vás a řeší i něco, ten člověk pro vás plánuje i svým způsobem nějaký překvapení. Důležitý vzkaz pro vás, nějaký překvapení. Je to i o tom, že ten člověk si potřebuje nějaký fáze svého života dát do pořádku sám za sebe a nechce vás ničím jakoby zatěžovat nějakými svými negativními emocemi a snaží se vás tím jakoby tím tichem, který vlastně jakoby nastane. Krátkým tichem, není to nic dlouhodobýho, to se zase jako bát nemusíte. Vás jakoby tím snaží se jakoby chránit. Jenže vy to máte pocit, že vás odsouvá ze svého života, že jste mu dobí jenom na něco a v nějakých fázích jeho života. Ty si na vás tak jako vzpomene, pak si udělá na vás čas, pak vás najednou strašně potřebuje, najednou vás chce. Ale že vás pořád nepouští do nějakého, nepouští se vás tady k tělu jako vy. Takže vy jste úplně každý úplně někde jinde. Hlavně si jiný. A ať to vypadá, nebo může vypadat pro vás špatně, protože se tady ujazíte, vězte, že všechno má dobrý a bude mít dobrý konec. Ten člověk to opravdu nemyslí zle. Ale samozřejmě záleží na vás, jak vy toto všechno budete vnímat. Ten člověk tam bude ještě i ten člověk jakoby nějakým způsobem se vyvíjí a roste a vy mu musíte dát, buď mu dáte čas, nebo odejdete z jeho života. Tam žádná střední cesta, bohužel, pro vás momentálně není. A jenom na vás, jak tohleto přijmete, jak se rozhodnete. Ale ujážet se opravdu kvůli tomu, že se budete cítit sami, není prostě na místě. Ten člověk to opravdu nemyslí s vámi zle. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.